David přišel s tím, že jsme ještě neskusili jet z žáby Kambo a přišel šaman a říkal, no tak už jste tady kuci, tak mám 2 možnosti, jak vám ten jed můžu aplikovat. A říkal, buď vám ho vetřu pod jazyk, ale když na vás tak koukám, tak jste takový amatéři, vás by to možná zabilo. A nebo vám vypálím klackem 2 díry do ramene a vetřu vám to pod kůži, on se to krásně rozjede do oběhu. A říkám, no to jsou možnosti, to jsem si vždycky přál mít vypálený 2 díry v rameni. A nebo umřít. No, nebo umřít, tak samozřejmě mám je tam, takže jsme si to dali. A opravdu to tělo si myslí, že jde na smrt a udělá všechno pro to, abys neumřel a právě tím obnoví ten imunitní systém. Takže jako, ale ten pocit toho umírání, to nebylo příjemné. To jako, on to trvalo možná pár minut, ale pak najednou jsem to cítil, že to tělo to přemohlo a byl to, řeknu, neměl jsem jako nějaký duševní zážitek, ale spíš to bylo fakt fyzicky. Jsem se cítil, jak to tělo je silný, jak vlastně přemůže jet z žáby. A teď najednou jsem se cítil úplně nesmrtelný, úplně jak bivoj. Říkám, tyjo, předtím jsem byl tam takový jako v zenu a najednou úplně říkám, tyjo, teď bych jako ulovil mamuta.